Čauky, vítejte u nového videa a dnešní video bude doufám o tom, jak taháme se Zuzkou s novýma starýma sáněma. Kuba, chceš něco říct? Vůbec ne. Tak Nikol je vše vědět. Dej to na krk, nejdřív to a nasadíme to na krku, no, chápeš? A nebudeme jí to přerovat na hlavu. Dobře, jestli vůbec dáme to. No ale ona to... Fakt? Chudok. Počkej! Oni to asi tak nasazovali. No, asi jo, asi jo. Já už to chápu! No a je to správně. Že to vypadá, jako by to bylo otočené špatným směrem. Jo. A přitom... Ne, oba ty popruhy směřují takhle dozadu. No možná, že to má být tak, aby to lidi viděli jakože tak ze předu, chápeš? Ze zadu. No, chápeš. Takhle to vypadá, kdy se holky baví. Tenisko, ahoj. První ježdění. Ne, ona mě zabije. Jo, doufám, že jo. Takhle vypadá Lucka, když se bojí. Počkej, otočíme to, Lucko. Otoč to s ní, otoč to s ní. Půjdem, otočíme to. Hodně. A co když Bert půjde za námi? Nepůjde. No sedej. Vidíš, ona je úplně v klidu. Sedej. No tak díkapku dál od Berta. Ježíš, on nic neudělá. Pojď tu zítra. No, už sedej. A seď. Jdeme. Ahoj! Já je v pohodě, že jo? Já jsem v pohodě. No. A i moje hlava. Já se tím mě. Když tak spíš. Příště si radši přineseme ty dřevěné sáně naše staré. Takhle to vypadá, když člověk sedí na blbých, jak se to jmenuje? No prostě něčem. To vypadá, když člověk jede na bobách, tahnutý Zuzánkou, která ho nemůže utáhnout. Jo jo, a jedem, hej, prostě. Tak jo. Je to mas. Tady už se čistí naše sáňky, Lucka s Kubou je budou ještě voskovat. My mezi tím půjdeme pro koně, takhle vypadají. Ahoj všichni, takhle dáváme do zapřahu koně. Vzadu jsou sáně. Tak uvidíme, jak to dneska dopadne. Takhle to vypadá, když se holky baví a zapráhávají kuně. Kuň se dává do zapřahu, aby jsme mohli jet vzadu na saní. Takhle to vypadá, když se kuň dává do zápřahu. Na vzadu na saní. Sáně. A se Zuzkou. A já půjdu dozadu. Když holky jedou na saních, tak, a jedeme na saní, že Erička je s náma. Čtyři jedeme. Jedeme čtyři. A tahne na Zuzka. Čtyři. Lucka, řekni něco. Jedna, že jsme dobří. Že jsme dobří, jedeme prostě na saních, hej. Takhle to vypadá za jízdy, když jedeme na saních. V klusu ještě dokonce. Hej, hej, jeta. Cvala! Ty bědo! Nakloňte se dole, mám všichni, jinak se překlopíme. Dí malá, dí! Kroček stará, pomalu, ej! Dí malá, dí! Já už se nebojím! A jedeme! Jo! Dí malá, dí! A jedeme. View, malá, view. Tak kroček. Já to bude chudák bude unavený. Ona mi cvala jako prase. Zuzánka. Číhy. Dáme jí pauzu, ne?
jedeme tady na saních. Eja, Kača řídí, Lucka tady stojí a já tady stojím vedle ní a táhne nás Zuzka. Až budeme mít druhý komout od Nich Chancellorové, tak zapřáhneme i Ines. Jo, a takhle jo, se jede. A tady jezdíme po louce do kolečka. Oni mají prý dva komuty, ten jeden je. Jo, Hanslerka říkala, no. A ten jeden je fakt malý. Kamineš, až do konce jedeš. Takže zapřáhneme obě dvě? Jo, pojedeme mít obě dvě. A takhle si šlape Zuzka. Jsou to sáně od Honzy, který je kamarád od Lucčiného táty. A už jedem. Dobrý, rozjeď to. A jedem. Zuzka je úplně šikovná. A tady si tak jezdíme do kolečka. Ještě objedeme jedno kolečko a půjde si to zkusit Lucka. Tady je krásná podkova na tom. Co, Kači, baví tě to? Jo. Předtím jsem řídila já a Zuzka je úplně hodná, aspoň to, jeď doleva, aspoň nás falí. A takže budeme no. Mít igu, budeme mít dvoj sílu. Jo, dvoj spřeží. Ale i sílu. Dvoj sílu. A půjdeme na formanské závody a budeme první. No i když potřebovali bychom ten kočár. Jo, ještě potřebujeme kočár, takže pokud nám někdo chcete darovat kočár, tak můžete. No, darovat, moje mamka je ho schopna koupit. Tak i prodat. Od Lucky mamka je schopna ho koupit, ale takže ježišmarja, takže pokud máte kočár, tak v klidu. Nahnout. A jedem. Šikovna Zuzka. Udělali jsme si akorát provizorní opravě, jinak všechny ty popruhy to má ten chomot, takže super. Jímala. Jsme dotahali. Zuzka byla šikovná, pěkně poslouchala povely, šlo vidět, oni s ní tahli i předtím, takže nebojte, nevzali jsme si ji první den a nešli tady tahat jen tak po hradě, aniž bychom jí cokoliv učili. Ona už byla zvyklá tahat, i to byl její starý chomouci, kterým tahala celý život, takže tak. Takže to už je konec tohle videa, pokud se vám líbilo naše tahání, mini tahání, tak dejte like, odběr, napište nějaký krásný komentář a uvidíme se u příštího videa. Čauky!